Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska si budeme povídat o modulech pro ochranu baterie před podvybitím nebo o ochranách pro baterii před přebitím. Proč ty ochrany vlastně potřebujeme kvůli tomu podvybití? No, protože se ty baterie zničejí. Když například necháte v autě běžet autorádio nebo rozsvícený světla, tak tu baterku prostě vytlučete a nejenom, že potom nenastartujete, ale té baterce se taky dost sníží životnost. Pokud ji teda nenecháte stát dlouho vybitou, v takovém případě tu baterku už v životě neoživíte. V případě litiových baterií samozřejmě nesmíte klesnout pod přibližně 3 V na článek, záleží na proudu, někdy to jde až do 2,5 V na článek, ale prostě jakmile jdete pod tuhletu hodnotu, tak už je zle. A tyhle ty modulky by vám v tom měly zabránit. Když si povíme, co je to hysteréze. Hysteréze je vlastně rozdíl mezi zapnutím a vypnutím. Představme si takovejhle graf. Tady máme napětí baterie a řekněme, že napětí pro zapnutí se nastavili na 12 V, napětí pro vypnutí na 11 V. V případě, že baterie bude mít hodně malý napětí, tak bude furt vypnutá. Furt vypnutá. Jakmile se nabije na 12 V, tak se to sepne. A to její napětí malinko klesne, protože se třeba připojí nějaká zátěž. Jo? Jenomže ono ještě nekleslo natolik, aby se ta baterka odepnula. Čili díky té zátěži to napětí může třeba se takhle hejbat, nebo ji třeba nabijeme ještě dál, to už je jedno. Každopádně, jakmile to napětí ty baterie klesne na úroveň 11 V, tak se zpátky odepne. Jakmile se odepne, tak z ní přestaneme odebírat šťávu. V tu chvíli to její napětí může o chloupek stoupnout, ale o to se nám znova postará tahleta hysteréze. Čili napětí musí přesáhnout tuhletu mez, aby se to sepnulo, anebo musí jít pod tuhletu mez, aby se to vypnulo. Těmhletěm dvou mezím se říká hysteréze. Když máte moc úzkou hysterézi, tak se vám může stát, že když máte třeba hodně tenký nebo hodně dlouhý přívodní kabely, anebo když vaše baterka je hodně měkký zdroj, tak se vám může stát, že se vám to relátko rozkmitá, protože neustále bude přecházet mezi tímhle a tímhle stavem. Když ta hysteréze bude moc široká, tak se tomuhle tomu jevu vyhnete, ale taky vám to nebude fungovat přesně podle vašich představ. Většina z těch modulů má nastavitelnou hysterézi. Jediný, kdo nemá nastavitelnou hysterézi, je tenhle velice jednoduchý relátkový modul a tenhle ten DRL kontrolér pro denní svícení. Tomuhle tomu modulu jsem změřil hysterézi 0,09 V, přibližně 0,1 V. Ta hysteréze 0,09 V je docela dost malá a je to použitelný pouze pokud máte docela tvrdý zdroj a nebo jste s tímhletím modulem hodně blízko té baterky. Jakmile tohle ten modul dáte někam za nějaký dlouhý tenký vedení, tak se vám rozkmitá. Tahle ten modulek má teda naštěstí ještě nastavitelný prahový napětí, to tenhle ten nemá. Takže jsme si vysvětlili, k čemu je hysteréze a proč je důležitá. Nyní si představíme jednotlivý moduly. Tenhle ten je z nich takovej, řekněme, nejmenší a má nejnižší klidovou spotřebu. Všechny tyhle ty moduly totiž mají v sobě relátko a nějakou elektroniku, která se o něj stará. Samozřejmě elektronika má vždycky vlastní spotřebu. Tady v těch případech to bývá kolem 10 mA v těchto těch všech případech. Jenom ty s displejem žerou o dost víc. Bohužel, ale jakmile relátko se napájí, jakmile jeho cívka je napájena, tak to relátko si veme třeba 40 mA, čili už s tím musíte počítat. Tady žádný relátko není. Tohleto je modulek, který má ovládat denní svícení a nachází se v něm pouze MOSFET. Já si ho pokusím rozdělat. Když jsem to poprvé rozdělal, tak jsem si všiml, že je tady hlavní spínací MOSFET v D-paku. Našel jsem si jeho datasheet a zjistil jsem, že je to MOSFET D444, který má v těchto podmínkách má 40 milliohm RDS on. To RDS je vlastně odpor, který představuje de facto, když si představíte MOSFET jako relé, tak v tomto případě ten RDS je vlastně odpor těch hlavních silových kontaktů. Je to vlastně odpor mezi touhletou nožičkou a touhletou nožičkou vpravo. Tohle je gate, to je ovládací, tohle je drain, tohle je source. Drain je víc kladný, source je víc záporný. Samozřejmě, že se jedná o N-channel MOSFET, což je nejběžnější. Já jsem se teda všiml, že tenhle ten MOSFET má docela dost velký odpor a schválně jsem změřil, že při 5 ampérách ten MOSFET už dosáhne 57 stupňů Celsia.
Takže co jsem udělal? Vzal jsem si, mám tady hodně podobný MOSFETy ve stejném pouzdře, ale s o mnoho menším odporem. Tohle je vlastně 10x menší odpor. Toto jsou MOSFETy, které jsou náhradní do jednoho spínalného měniče. Takže co jsem udělal? Vzal jsem si kaptonovou pásku a vzal jsem si horkovzduch, kterým to budu pájet, což je v mém případě Parkside Aku horkovzdušná pistole, která je na pájení takovýchto součástek naprosto výborná. Hodně lidí mě říkalo, to je k hovnu, to je k ničemu, to je na prd, proč to vůbec kupoval, je to úplně k prdu, k ničemu to není. A takovýhle fráze, které se vlastně furt opakovaly. No já vám něco řeknu, já s tím furt foukám bužírky, jsem schopný s tím v pohodě odpájet nějaký D-pak, naprosto na pohodu, ani ho u toho nepoškodím. Za mě je to docela slušná koupě. Člověk prostě od toho nemůže čekat to samý, co od 1,5 kW horkovzdušní pistole. Ale zpátky k věci. Takže jsem se to oblepil kaptonovou páskou, normálně jsem to odpájel a připájel jsem tam horkovzduchem novej MOSFET. Rozdíl se konal. Tady mám ten upravený. Stejné teploty, jakou tohleto dosáhlo při 5 ampérách, tak tohleto dosáhlo až při 10 ampérách. Takže dá se říct, že tenhle ten modulek je schopný utáhnout 10 amperovou zátěž úplně v pohodě. Samozřejmě, že k tomu jsou velice tenký přívodní kabely, který si musíte přepájet. Je tady potom ještě třetí ovládací kabel, a to je ten žlutej, a to je, dá se říct, negovaný enable. To je, že prostě přivedete ten žlutej drát na plus a v tu chvíli se výstupní napětí zmenší přibližně o nějakých 5-6 V. Je to kvůli tomu, že když zapnete obrysovky nebo potkávačky, tak toho to má zhasnout. Takže je to stavěný samozřejmě pro DRL, pro denní svícení, ale dá se to použít i na odpínání nějakých míň náročných věcí. Bohužel jejich napětí jsou fixně nastavený na 12,9 až 13,1 V je prahový napětí. A mají docela zajímavou vlastnost, že se držej sepnutý ještě asi 30 sekund po tom, co vlastně napětí klesne pod tu hodnotu. Takže má to jakoby nějaký zpoždění toho vypnutí, se dá říct, a k něčemu to může být dobrý. Má to velkou výhodu v tom, že to má velice malou vlastní spotřebu, a to jak v sepnutým, tak rozepnutým stavu. V podstatě jediný, co tam žere, je tady ten šváb a nějaký odpory, který tam trochu protopí. Další modul je modul, který používám docela často. Je to tenhle ten modul, stojí opravdu pár korun. A já teďka vytáhnu tyhle ty dva. Jeden je nastavený na 12,8, druhý na 15 V. Jak jste asi uhodli, tohle je pro chod motoru a tohle je pro lithium. Já jich mám trošku víc, takže si těch 15V možná udělám víc. Je tady jedna zvláštnost u tohoto konkrétního modulu, a sice, že je rozpínací a ne spínací. Tenhle ten modulek má takovou zvláštnost, že je rozpínací proti ostatním spínacím. To je to, že vlastně na tomhletom největší spotřebu má ta cívka toho relé. To vždycky, jo. Tady u těch displejových, to je tak nějak půl na půl, ten displej s tím relátkem žerou tak nějak stejně, ale prostě furt platí, že vám to cucá nějakých těch 40-50 mAh z té baterky, což samozřejmě se časem projeví. Tenhle ten modul to má stavěný tak, že on vlastně žere málo, když je napětí správně vysoký, to znamená, relé je v klidu, není napájený, čili je vlastně připojený jeho rozpínací kontakt. Jakmile ale napětí klesne pod nastavenou mez, tak cívka relé je pod napětím v tu chvíli, relé se přepne a vlastně vypne ten výstup. Čili tohleto relé je dobrý pro nějaký věci, kde chcete velice malou spotřebu v normálním stavu a zároveň víte, že jakmile se to vybije, tak to nebudete nechávat několik dnů ležet, ale prostě si toho všimnete. Z toho důvodu je tenhle ten modul dobrý například pro věci napájený z akunářadí, respektive z baterek z akunářadí, protože v tomto případě například moje lampa to má v sobě, montážní lampa, takže vlastně v normálním stavu tohle to nespůsobuje žádnou zvýšenou spotřebu elektrické energie, ale jakmile to napětí klesne, tak už to žere chloupek, ale samozřejmě já k tomu do pár minut přijdu a všimnu si toho. Takže tohle je vhodnější pro tohoto použití. Kam je to velice nevhodný, je například pro spínání autozásuvky v autě nebo spínání autorádia, kdy vlastně vám napětí baterie po chcípnutí motoru klesne na nějakých 12,8, pokud teda máte zdravou baterku, a
Tohleto relé se na těch 12,8 začne napájet, ono se vlastně přepne, ono se rozepne. A v tu chvíli máte klidovou spotřebu, je to přesně 42 mA. Teď si vemte, když to auto necháte týden někde stát. Přijdete tam, sednete do auta, otočíte klíčkem, otočíte znova, abyste nastartovali a celý auto vám zhasne. Tady těch 42 mA vám tu baterku prostě časem vychlastá. Čili tohleto rozpínací řešení je dobrý pouze pro případy, kdy chcete minimální spotřebu ve stavu vyššího napětí a je vám jedno, že to trošku žere ve stavu toho nižšího napětí. Tenhle ten modulek se dá nastavit, zkoušel jsem ho od 9 do 24 V. Dejte však pozor, cívka toho relé je pouze na 12 V. Kdyby se tam tohoto relé nechali a provozovali se to třeba na 24 V, tak v tu chvíli, kdy se vám to vlastně rozepne, tak to relé, ta cívka je potom přetěžovaná. Pro lithium je to v bezpečí, pro lithium 5S, protože 5S lithium se odepíná na 15 V a ta 12 V cívka těch 15 V v pohodě přežije. Další je tenhle ten modul. Je to XHM601, ano, má svoje jméno, a slouží k tomu, že vlastně vám spíná nabíječku k autobaterce. Takže máte někdy nějakou baterku, ze které něco běží a jakmile její napětí klesne na nějakou hodnotu, tak tyhle ty dva kontakty se spolu sepnou, takže vlastně tam přivede třeba fázi a připne vám to auto nabíječku. Zároveň po dosažení nějakého napětí se znova rozepnou. Mně ten modul nefungoval, nepořídil jsem ho rozchodit, ale v klidu bral 10 mA, takže předpokládám, že tam prostě něco jenom chybělo. Samozřejmě šváp je zasunutý. Další je tenhle ten modulek. Ten vlastně funguje na ochranu před vybitím, stejně jako tento. Ale má tady už nastavení napětí pro vypnutí a napětí pro opětovné zapnutí. Abychom si to ukázali, tak napětí pro vypnutí je tohle a napětí pro opětovné zapnutí je tohle. Takže jejich rozdíl je potom hysteréze. Takže si ho můžete krásně nastavit. Má však jednu vlastnost, tady to funguje ve spínacím režimu. To znamená, že tohoto je třeba ideální do auta, protože jeho klidová spotřeba je přibližně 6,5 mA, ale v sepnutém stavu žere 50 mA. Takže například na nějakou autozásuvku nebo na něco podobného je tohleto, dá se říct, že vhodný. Ale když prostě nemáte šanci vzít si signál z klíčku, nebo případně moderní auta normálně mají tyhle ty vývody někde vytažený, pokud máte nějaký starý auto, kde prostě chcete dělat minimum úprav, tak tohle to bude modul, po kterým zrovna půjdete. Tady jenom je STXHčkový konektor, kterým vlastně můžete přinutit tu cívku externě sepnout. Ale to je tak nějak všechno. Tenhle ten modul opět pracuje od nějakých 9 do těch 24 jsem ho zkoušel, samozřejmě napětí cívky musíte furt brát v potaz a tak dále. Takže tohle to je vlastně spínací modul, na rozdíl od tohohle tady je rozpínací, ale už tady máme nastavení té hysteréze, respektive můžeme si nastavit horní a spodní mez. Tohle je další modul, který spíš nefungoval. Tady vlastně si připojíme baterii, tady si připojíme zátěž. Tady si máme nastavit spodní a horní napětí, to znamená napětí opět tyhletý hysteréze. Pravda je taková, že napětí pro vypnutí, to je to menší napětí, tak to se dá nastavit od 0 do 10 V, přičemž tenhle modul pod 6 V nefunguje, a napětí pro zapnutí jde nastavit od 7 do 80 V, což by tady ten modul zcela jistě nepřežil. Praxe je taková, že si ten modul dělá, co chce. Vy mu nastavíte, aby se vypnul při 10,5 a zapnul třeba při 12,8, řekněme. Hezký, no. Jenomže praxe je taková, že on se vám zapne až při 24 a vypne se vám při 10,6 například, jo. Takže tady ten modul mně prostě nefunguje a z toho důvodu ho nemohu doporučit. A poslední je tenhle ten modul, který má hodně funkcí, ale kvůli displeji má i docela velkou vlastní spotřebu. V rozepnutém stavu žere 40 mA, což je spotřeba tady toho spíňáčku pomocného a hlavně toho displeje. V sepnutém stavu má 96 mA. Tady má dobrou věc, že má vyvedený všechny tři kontakty z relé, to znamená společnej, rozpínací a spínací. To je velká výhoda, takže ho můžete použít jak chcete. Tady má napájecí napětí a tady má snímací napětí. Většinou budete potřebovat to V plus s tímhletím plusem napájecím spojit, protože mínusy jsou spojený, ale plusy spojený nejsou, když máte například
trošku dál tu zátěž od té baterky, tak si k ní ještě natáhnete tenký vodič, který bude snímat napětí přímo na svorkách. Právě proto, aby vám úbytek na kabeláži nespůsoboval nějakou velkou chybu a pak byste chudáci museli nastavovat hysterize tam, až kam nechcete. Líbí se mi na něm, že má několik módů, jak může pracovat. Mód U1 spíná nabíječku, případně rozpíná zátěž. Takže používáme buď to spínací nebo rozpínací. Mod U2 rozepne při dosaženém času nabíjení. Mod U3 je kontrola vybíjení, případně rozpínání nabíjení. U4 je čas vybíjení. U5 sepne, když měřený napětí je v nastaveném rozsahu. A U6 rozepne, když je nastavený napětí v rozsahu. Líbí se mi na tom, že jeho nastavování je plně digitální, ale zároveň samozřejmě má nějakou chybu měření, se kterou je prostě potřeba počítat a má velkou vlastní spotřebu. Ale díky tomu, že umí spínat a rozpínat, a to jak při přesažení nebo nedosažení hodnoty, případně díky tomu, že umí udržet sepnutý pouze v rozsahu nebo rozepnutý pouze v rozsahu, je jeho použití velice univerzální. Plus teda ten čas ještě je docela zajímavý. Když jste na displeji, tak je to velice jednoduchý, tam prostě vidíte, co nastavujete. Ale když jedete na slepo, tak jak se to vlastně správně dělá? Postup je následující. Tohleto je napětí, při kterým vypíná. To znamená, že u té hysterezní křivky to máme tohleto nižší napětí. A tohleto je napětí, při kterým zapíná. My si vypínací napětí nastavíme co nejníž, to je tohleto, a zapínací napětí si nastavíme co nejvýš, to je tohleto. Potom na zdroji, který to bude napájet, si nastavíme chtěný zapínací napětí. To je tohleto napětí. A my tohleto nastavené napětí snižujeme, to zapínací napětí, to spodní, snižujeme, dokud se to relé nesepne. V tu chvíli jsme si nastavili U zap. Teďka ještě nastavit U vip, takže na zdroji, který to napájí, si nastavíme U vip, který tam budeme chtít, a potom tady ten trimmer pro to U vip zvedáme, dokud se nám to nerozepne. V tuhletu chvíli máme nastavený U zap a U VIP na tomhletom slepým modulu, který nemá displej. Já doufám, že jste si z tohletoho videa něco vzali, že jste zjistili, co třeba z tohletoho můžete použít do svých projektů. Doporučuju to nakupovat teďka už teda z českých skladů, protože se blíží zavedení DPH a cla na hranicích. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa, zatím naschledanou.